Takže, tak, začínáme zpívat, jo? Jak si krásné nevíňátko, prostřed bídy nebožátko, před tebou padáme, dary své skládáme. Já ti nesu dvě kožičky, by zařali tvé údičky. Já zas trochu mlíčka, vykvetla králíčka. Já ti nesu veselého beránka ze stáda svého. S ním si můžeš hráti, líbě žertovati. A co my ti nuzí dáme, darovati, co nemáme, my ti zadu dáme, písně zaspíváme. Pastuškovému dudaju, zvuky duce rozléhají. Slavně dudiduju, všichni prospěvuju. Tak to bylo. Jak vypadá? Veverka. Aha, tady to někdo popletl asi. Brouček. Tady nám to někdo popletl. Tady ty balíčky budou asi všechny vedle. To takový ty, jak tam Bělohodnej. Světluška. Přidávat dál. Hogan. Kotička tady to. To nějaký Mini. Mini, tady. Aha. Oliška. Aha. Já to mám čokoládu. Ale já jsem to výbavičku.